tady Korejma, vítám vás u nového pohanského pohledu a tento týden máme následující dotaz. Ahoj, zajímal by mě pohled na půst z pohledu pohanské praxe. Ať už z pohledu očisty organismu, navázání na některé pohanské svátky či tradice, či jeho spirituální význam v běžném životě pohana. Jaké jsou vaše zkušenosti z osobní praxe? A jsou nějaké zmínky ve starých pohanských textech či ságách? Tak, já asi na úvod po přehození kamer musím říct, že moje odpověď tentokrát nebude úplně přesně k danému dotazu, ale napadla mě k tomu další věc, o které bych moc ráda mluvila. A o půstu to tady nebude, jelikož já osobně jsem půst nikdy nedržela, nedržím a nikdy držet nebudu. Vymlouvám se v tomto případě na moje astrologické sluneční znamení býka, jelikož ve chvíli, kdy víc jak 2 hodiny nemám co pozřít, tak tečou potoky krve. Takže půst opravdu není technika pro mě, i když si myslím, že spoustě lidí může půst vyhovovat v různých typech a v různých směrech. Někomu může vyhovovat půst před rituálem, ke kterému se právě chci za chviličku dostat. A tento půst může někomu přinést opravdu jako extatické stavy a tou určitou jako deprivací ho přivést do hlubších prožitků a během rituálů. Někomu vyhovují půsty na jaře a na podzim, jednoduše očistné půsty a je to dobré pro jejich vitalitu, jednoduše to vyhovuje jejich tělu a někomu třeba vyhovují půsty, které jsou napojené na lunární cyklus, o čem se možná dozvíte od někoho z dalších mých kolegů během tohoto týdne, ale půst pro mě jednoduše a prostě není. Já jsem schopná projít si jinými, řekněme, deprivacemi smyslů nebo upozadněním nějakých potřeb pro to, abych měla potom nějaký ten hlubší prožitek, ale půst mezi ně nepatří a je to z následujících důvodů. A chtěla bych mluvit dnes o tom, jak moc je důležité, a vlastně se o tom nikdy nemluví, jelikož je to vlastně něco, co si myslím, že spousta lidí považuje za úplnou samozřejmost. Jak moc je důležité načasovat si a zjistit si, jak dlouho před rituálem byste se měli najíst. Jaké jsou vlastně stravovací zvyky před rituálem, při rituálu a po rituálu. Mně osobně vyhovuje najíst se přibližně 2 hodiny před rituálem, i když naprostá většina čarodějnic, které znám, tak chodí na rituály, tak říkajíc, úplně nalačno, úplně prostě čisté, prázdné, úplně bez nějakého požívání nějakých jídel předem. A jednoduše jim to tak vyhovuje. Mně to ale nevyhovuje proto, protože ve chvíli, kdy nemám alespoň trochu něčeho v žaludku, tak se během rituálu nemůžu dobře soustředit a přepadají mě různé stavy, které by možná mohly být považované za extatické, ale já je rozhodně nepovažuji za příjemné a narušují moji koncentraci a narušují můj prožitek z rituálu jako pozitivní prožitek obecně z rituálu. Takže já obvykle jím tak 2 hodinky před rituálem a obvykle to mám spojené také s tím, že si dávám očistnou sprchu, někdy si pustím nějakou speciální hudbu, na kterou zrovna se chci naladit před tím rituálem a ten pokrm obvykle se snažím, aby byl plnohodnotný a pokud možno teplý, ale zároveň lehký, aby to nebylo něco úplně jako co mě zazdí nějaký fast food nebo něco podobného, co ani obvykle, co ani během běžného života nepožívám, ale aby to byly třeba jenom těstoviny s rajčatovou omáčkou a k tomu třeba 2 kostičky čokolády, nebo aby to byl třeba chléb s nějakou lučinou nebo něčím podobným a k tomu okurka, rajče nebo něco podobného a samozřejmě nějaké to pití. O pití se asi nebudu dneska moc rozpovídávat, protože si myslím, že pitný režim jednoduše má každý individuálně nastavený a pít bychom rozhodně měli tak moc, jak potřebujeme. A k tomuto jídelnímu zvyku před rituálem jsem došla stylem pokus-omyl, jelikož jsem si to potřebovala jednoduše a prostě načasovat tak, abych při rituálu se necítila příliš těžká,
ale ani příliš lehká. A ono se to může zdát jako úplně jako jednoduchá věc a samozřejmá věc, tak se prostě najím, pak vyrazím do lesa a uděláme rituál a pohoda. Ale myslím si, že je to vlastně docela hodně důležité a že to na ten prožitek má obrovský vliv. Jelikož když vyrazím někam do lesa na rituál, třeba i na skupinový rituál a teď se tam ten rituál připravuje, všichni si připravují ty svoje třeba role, všichni připravují oltář, připravují oheň, připravují místo potom na později na spaní a procvičují si různé části toho rituálu nebo hrají různé hry a socializují se, a tak v tu chvíli v podstatě na to jídlo úplně nepřijde řeč a nepřijde o něj zájem. A mně osobně to potom právě vyvolává neúplně příjemné stavy během rituálu, jelikož během rituálu se velice často stává, že se jakoby promění určitá teplota vašeho okolí. Říká se, že často, když je ve vaší blízkosti duch, tak cítíte jakoby vánek, i když ve skutečnosti nefouká. A zároveň se vám může třeba stát, že budete mít během rituálu pocit, že jste jako popás ve vodě. Takže je tady několik různých možností, jak se může proměnit ten pocit a vnímání toho vašeho okolí během rituálu. A ve chvíli, kdy jste hladoví, tak to nemusí být úplně příjemné. Já ve chvíli, kdy jsem hladová během rituálu, tak se prostě nesoustředím na to, co se děje a na to schraňování té energie a vysílání energie a soustředění nějaké vůle, ale soustředím se na to, jak jdou za sebou ty kroky, aby už jsme se dostali ke koláčům a vínu, kde dostanu ten maličký kousek buchty, to zapiju dvěma loky nějakého příjemného moku, což mě na ten prázdný žaludek obvykle úplně vystřelí, což na konci rituálu není to, co bychom chtěli. A po skončení rituálu, když jsem úplně roztřesená, je mi chladno, a mám hlad a cítím se omámená látkami použitými během rituálu, tak následuje hostina, kde do sebe člověk potom nasouká všechno, jelikož každý přinesl něco jiného. A pak si zalezete do spacáku nebo do postele a celý svět se vám točí, není vám dobře, nejste uzemnění, ale zároveň máte kamení v břiše z té hostiny. A není to jednoduše příjemný zážitek. Takže jsem chtěla určitě upozornit na to, aby si každý podle svých potřeb a vyzkoušel a našel tu správnou línii a to správné načesování pokrmů před rituálem, jelikož v závěru to může mít obrovský dopad na ten váš rituál. Pro některé z vás to může být právě půst, který vám bude hodně vyhovovat a bude vám podporovat ty prožitky a tu vůli a to zpracování té vaší energie za tím určitým záměrem. Pro některé z vás to může být podobné jako pro mě, že potřebujete jednoduše to uzemnění i před rituálem, nejen po rituálu. Budu se těšit příště. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like, odběr a stiskněte zvoneček, abyste ode mě měli všechny novinky z první ruky. Sledujte také můj Instagram, Facebook a blog Witchcraft Studies. Všechny odkazy najdete dole pod videem. Moji tvorbu můžete podpořit vstupem do některého z mých kurzů nebo jednoduše přes PayPal.